Takže čuslí, tady Honza z týmu Primov! A vítám vás u tutoriálu na frontflip. Tak lidi, ty kosa jako svině, ale my to pro vás stejně natočíme. Jenom chci říct takový malý info pro ty z vás, který... Pro ty z vás, kteří už nějakou část frontflipu umějí, tak se můžete podívat do popisku pod videem a přeskočit si na tu část, kterou se chcete naučit. Tak, už tam. První část je příprava, připravíte si žíněnku, připravíte se místo, připravíte sebe. Ne, teďka seriózně, příprava na frontflip, důležitá část, kterou musíte umět. Plný základ na frontflip je kotrmelec dopředu. Ten by neměl vypadat takhle, ale měl by vypadat prostě hezky, jo, krásný kotrmelec dopředu. Vednout se. Pokud tohle neumíte, nemáte šanci dát frontflip. Ano. Jestli se chcete naučit kotrmelec dopředu, tak musíte do podřepu položit si ruce celý dlaně na zem, odrážíte se s nohou, hlavně přitáhněte hlavu k hrudníku a když jdete ten kotrmelec, tak zkuste se hlavou nedotknout země. Takhle. Druhá fáze kotrmelce je vlastně se zabalením, že si v tom kotrmelci přitáhnete hodně nohy k sobě, to už vám zároveň pomůže i k tomu frontflipu, kde se potom budeme učit to balení. Frontflip je ještě kotou letmo, nebo dive roll, nebo dive kotrmelec, nevím, jak tomu někdo říká. Je to prostě o tom, že vyskočíte, chvilku letíte a pak teprve dopadáte do kotrmelce. Ještě vám radím, zkoušejte to do něčeho měkkýho, ne na beton. Najděte si buď trávu, nebo nějakou žíněnku, cokoliv. Tak. A stejně jako u toho kotrmelce vám pomůže se zkusit zabalit u toho dive rollu. Ne. Před dopadem, ale po dopadu, když se zvedáte už toho. Tak jo, teďka už k samotné technice frontflipu popíšeme si 4 části. První je odraz, pak bude švih, zabalení a dopět. Dopět? A dopad, jdeme na to. U odrazu vám hodně pomůže, když se trošičku rozeběhnete, naskočíte si na ten odraz. Odrážíme se s obou nohou ze špiček. Musíte mít trošku namáklý samozřejmě nohy, abyste se jako odrazili. A taháme hruď a ramena nahoru. Druhá část je švih. A u švihu je důležitý, že potom, co se odrazíte, samozřejmě je to ta část, která následuje po odrazu, taháte zadek nahoru a hruď s hlavou takhle balíte, šviháte hodně rukama před sebe a představte si, jako kdybyste prostě teďka máte hlavu nahoře, zadek dole a snažíte se to obrátit, jo. Teď uděláte tím, že taháte zadek nahoru, šviháte rukama před sebe. Pokušte se mluvit celtu. Tak jo, zabalení, důležitá věc, na to nezapomínejte, balte se s nohama od sebe, ne u sebe, protože se vám může stát, že když dopadnete do týžíně a máte nohy u sebe, dopadnete na ten zadek, pokračuje vám hlava dál a můžete si jen co ukousnout koleno, zlomit nos, rozseknout hlavu, ulomit hlavu, urvat koleno a mohl bych pokračovat do aleluja. Takže prostě jednoduše kolena od sebe. Dobrý takový cvičení, který si na to můžete zkoušet, je třeba taková kolíbka, kdy se chytnete s nohama od sebe, dozadu a nahoru. Prostě si pamatujte, že se máte balit s nohama od sebe, jinak umřete. Sakra, nemusíte, co uděláte. Kolena vždycky od sebe. I na workshopech vám to furt opakujeme a vždycky stejně vždycky. Jo, jo, to chápu. A potom běžíte. To je prostě špatně, kolena od sebe. Další bod. Tak jo, a při dopadu tahejte nohy co nejvíc pod sebe, abyste měli rezervu a mohli dopadnout na natažené nohy. Ten dopad je hodně individuální, nenatrénujete si ho rozhodně po prvním pokusu, musíte to skákat pořád dokola, abyste si to nějak tak jako v hlavě uvědomili, kde se máte rozbalit a jak dopadat. Je to prostě těžký. Zkoušet to pořád dokola. Tak jo, a teďka jdeme na tipy a triky. Pokud máte tu možnost, tak je dobrý začít trénovat frontflip do něčeho vyššího, protože se tam naučíte mít tu rezervu na ten dopad. Takže potom budete mít tu jistotu, že když to zkusíte na rovný zemi, tak to pro vás bude mnohem jednodušší a dotočíte to. Pokud máte tu možnost, tak to skákejte do něčeho měkkýho, do sena, do molitanu, na měkkou trávu, do vody, do duchny. Víte, mi vlasy úplně na hovnu. Ještě jeden dobrý tip na odraz je takzvaný reverse blocking. Musíte využívat svůj odraz k tomu, abyste se odrazili vejš a neodráželi se hodně daleko, protože potom se hodně často stává, že když se rozeběhnete, tak zbytečně skáčete daleko a potom nemáte vejšku na to, abyste to salto dotočili. A nakonec si probereme ty nejčastější chyby, které furt dokola děláte. Sakra. Že jedna z těch hlavních chyb je brzký rozbalování. Rozbalíte to ještě dávno předtím, než byste měli, a dopadáte na zadek nebo na záda. Nejhůř na hlavu.
Další věc je zaklánění hlavy. Oni často v letu děláte, že místo toho, abyste hlavu balili k hrudi před sebe, tak ji máte takhle zakloněnou v letu a letíte mrtně takhle. Takže to nedělejte. Tahejte hlavu k sobě. Zabalit. Držte. Další věc je, že hodně vlníte rukama. Rukama byste neměli dělat tohle. Tohle není žádný tanec, jo? Měli byste normálně rukama jít a švihnout prudce před sebe. Pokud byste chtěli něco z našeho merče, tak kupujte na primoveshop.cz, taky v popisku pod videem. Pokud byste chtěli na Jump Night, tak na primoveteam.cz. Pokud byste chtěli na náš tábor, tak na primovecamp.cz. Těch stránek je hodně, ale když to zapamatujete a hlavně nemusíte, máte to v popisku pod videem. A to bude asi všechno. Odebírejte, lajkujte, sdílejte, komentujte a loučí se s váma tým Primove! Nejsilnější tým na českém internetu.